Robert Rožděstvěnský z dopisu do 30. století. Vy v 3000. zrození, potomci, spichlí titánskými díly, vaši archeologové najdou, kde jsme žili, co jsme postavili, prach se třou dotykem něžným jejich opatrné ruce a zcela odhalí naše skamenělá, velmi stará, zpěvná srdce. A já chci říci, jak jsme žili. Píši vám dopis. Miliony mých spoluobčanů do 30. věku píší dopisy. Píší gigantem vysokých pecí, v každém řádku na 2000 tun. Píší dopisy ovíjejíce spirálou raket planetu. Píší vahou ledoborce tam, kde ani řádek nebyl psán. Píší dopisy a svírají řeky mohutnější než oceán. Píší drsně a pomalu, s úžasem váží sílu svoji. Tyhle dopisy určitě, jistě, musí vám dojít. V roce 3000. v síni obrovského muzea o našem století svým dětem podáte výklad. Bude to výklad o světě rozťatém vedví, sitém a hladovém. Výklad o vážném mlčení hraničních sloupů, výklad o našich obyčejích, našich omylech, o našich zaprášených dlaních, jež nepoznali klidu, o tom, jak složitý byl život a přece jsme svůj úkol splnili. Poslyšte, zdali pak si na vše vzpomenete a zdali pak si dobře vzpomenete. Vždyť chcete-li se vrátit k dnešku, musíte pochopit, co znamenají 4 roky detonací, 4 zimy, 4 léta zahalená dýmem, s pokrutinami místo chleba, s požáry místo jisker nad komínem. A co to je, když se vaří kulomet, chápete vůbec? Chápete vážný hlas, když do éteru říká, opustili jsme pozice? Chápete vůbec ten náš svět? Chápete, co to je země v kruhové obraně? Víte, jak útlé listy přicházely s oznámením, že někdo nežije? Studené jako ledu vydechnutí. Byli jsme si tak nepodobni. Tak podobny si byly naše smrti. A potom, ne hned, a ne najednou, a ne snad samo od sebe, dozrávalo nám obilí na polích kdysi válečných. Přehrady na řekách nadzvedaly své vznosné hřbety. Prvomájový průvod úsměví dětí vedl kolem mauzolea. A všechno bylo obvyklé, překrásné, známé, těžké. A potom jednou přišlo jedno jarní ráno a byl tu mladík a měl kombinézu. Na startu byla raketa. Umíte si to představit? I jak se smál ve stavu bestí, že to víte. A město bylo plné úsměvů a písniček a křiku. Ach, je to těžké. Je to těžké být tím prvním, tím nejprvnějším ze všech. Do srdce se vkrádají i neveselé myšlenky. Byla i vězení, i nespravedlivá. Jen prosím vás, to neodbuďte pokrčením ramen. Vaše začátky jsou tady, u nás, v těch našich prvních těžkých krocích. Nemůžete nás opravit, nemůžete nám pomoci, ovlivnit naše činy. Jste na tom lépe. Neznáte jenom velké hrdiny, znáte i zrádce, darebáky, všechny už znáte. I ty příští, co budou zlí, ukrutní, dnes nepoznaní, žijí mezi námi. Nebo se možná teprve dnes rodí. Ale vy to jistě pochopíte. Budete vědět, že jsme byli věrni svému rudému praporu, když rozlícený nepřítel zalikal se vztekem. Do našich srdcí byly zaměřeny dalekonosné rakety a stránky novin ostnatými řádky písmem byly posety. Zocelování pravdou revoluce šli jsme za jejím jitřním souhvězdím. Byla i naším svědomím, byla nám matkou, jí jsme pláli. Život nás nikdy nehýčkal. Žili jsme těžké dny. Byli jsme si tak nepodobni. Tak podobny si byly naše sny.
nezapomeňte na nás. Objevte naše stopy ve světě, až po nás přijdete, až se ujmete vlády, až tady budete.